Přišel jsi ke mně, jak bys mával křídly. Jiné ruce, oči, jiná řeč. S tebou naděje, co předtím řídly, snad se mi vrátí. Znám tě od jak živa, znám tě chvíl. Žiju zeleně jak horská kleneč, ale dokážu-li růst a sílit, nepoznám zatím. Než chlapne láhe, co si ve mně teprv klíčit začíná, těch, co všechno chtějí hned, je většina. Ale k čemu je ten věčný zpěv? Ten, kdo slepě koně podá do slampin, sotva povšimne si prvních rabin. Jeden ve druhém se nejdřív hledáme, v srdci výhonky, když klíčí neznáme. Nešlap, neláme. Přišel jsi ke mně jako déšť, co křísí, vrací poloslepým očím jas. Žili pro nikoho, teď jsou čísi, patří jen ke tvým. Znám tě od jak živa, znám tě chvíli, proč by hlavní roli měl hrát čas? Jednou vznesem si jak čápy bílí k zeleným větvím. Neláhej, co si ve mně teprv klíčit začíná, těch, co všechno chtějí hned, je většina. Ale k čemu je ten věčný zpěv? Ten, kdo slepě koně podá do slampin, sotva povšimne si prvních jerabin. Jeden ve druhém se nejdřív hledáme, v srdci výhonky, když klíčí neznáme. Nešla, nela. Ten, kdo se pě koně podá do slampin, sotva povšimne si prvních jeřabin. Jeden ve druhém se nejdřív hledáme, v srdci výhonky, když klíčí neznáme. Nešla, neláme. Tak tohle byla oháza pohody a klidu v dnešním hektickém ránu. Vítám paní Hanu Zakorovou. Dobré ráno. Dobré Vítám ráno. Vás u nás ve studiu. Já bych vás tou kytkou podaroval až vlastně na konci, ale dneska nevíme, co bude. Tak hned jsem to radši udělal při prvním vstupu, abychom na to nezapomněli. Ještě musím říct, že jste hrála se skupinou Boom Band. Mimochodem, to byste mi mohla pomoct a představit svůj kapel. Co vy na to? Tak já to nechám na Jirkovi Dvořákovi, protože já... Na tenhle? Tenhle vám podrží? Dobře, radši na Jirkovi Dvořákovi, protože já samozřejmě jako normálně a jako 30 let kazím všechna jména, takže Jirko, ujmi se toho. Děkuju, tak já samozřejmě velice rád představím partu skvělých hudebníků. Na piano hraje Petr Berky, vedle saxofon Vladimír Boriš Secký, dobré ráno. Tomáš Kapek na bicí, no a Ivan Korený na kytary. A Jiří Dvořák, to je kapelník Boom Bandu, té báječné skupiny, která si myslím, že má ještě velkou budoucnost. No tak určitě. A tak o budoucnosti si vlastně můžeme povídat i my. I když tahle písnička patří vlastně k tomu zlatému pokladu, který jste vy nabídla svým posluchačům za spoustu let. Nevím, jestli je to zlatý poklad, ale je to písnička, kterou máme všichni rádi, tedy já určitě. A koukala jsem, že vy tady máte moji novou desku a tu bych taky moc ráda představila. No, samozřejmě o tom budeme mluvit, ale ještě vás poprosím o jednu věc těsně předtím, než budeme mluvit o tom nejnovějším produktu. Ano?
Vy jste se teď převtělila v sobotu i do role moderátorky. A to mi řekněte, jak se vám to dělalo. Vy jste, nepletu se, 9krát vyhrála Zlatého slavíka. Ano. A teď jste vlastně byla u předávání těm druhým. To je hrozně hezký pocit. Já nemám zakódovanou závist nějak vehementně, takže já naopak všem přeju všechno, když si to zaslouží. Já jsem to ani tak nemyslel jako na tu závist, spíš ten pocit, že z vás se najdou moderátorka a máte to tam tak jako na povel, všechny ty současné hvězdy pop music. Vůbec mi to nevadilo, byly to velké nervy, ale bylo to příjemné. Notabene viděla jsem všechny hvězdy, všechny své kolegy a kamarády pohromadě a měla jsem velkou radost už jenom z toho titulu. A k tomu titulu se vlastně můžeme dostat. Vaše poslední deska se jmenuje Já s otazníkem. Ten otazník je tam proč? Hledáte se trošku nebo zkoušíte něco jiného? Ne, ne, já myslím, že se nehledám. Já myslím, že jsem se našla před mnoha lety, ale ten otazník je tam proto, že dávám na výběr, protože je to taková koláž pocitů a já si myslím, že dávám vlastně na výběr, jestli skutečně jsem to všechno já. To, jestli jsem to já, to předpokládám, protože jinak bych ty písničky netočila. A pomáhal vám nějak manžel třeba s výběrem? No, zrovna těch věcí, které jsou na tom, tak nikoliv, na tomhle CDčku. Přinesl mi sice nádhernou francouzskou desku, ale tu jsme nakonec nemohli natočit, teda písničky z ní, protože Česká republika nedostala práva. Takže, ale podílel se tím způsobem, že si písničky poslouchal a říkal, že se mu líbí a to mě těšilo. A to mě řekněte, vy jste vlastně oba velmi, velmi dobří zpěváci, i když trošku v jiných oborech. Úplně. Ale jestli je pan manžel spíš takovým tím přísným kritikem, anebo nadšeným obdivovatelem? Je kritik a umí být velmi nepříjemný kritik, ale já si o sobě myslím to též, takže ono je to tak 50-50 a já si myslím, že když máte někoho rád, tak je to velmi důležité, aby ti lidi nešetřili samozřejmě chválou, ale taky kritikou, protože je to dokonce, si myslím, morální povinnost toho druhého vám říct, co děláte špatně, protože právě zatím stojí to, že vás má rád. Mít rád, já tady čtu první písnička Je tém, je to ta stará známá věc? Není. Ha. Je to úplně nová písnička, naopak dokonce nového autora, se kterým jsem nikdy nespolupracovala a který mě nesmírně překvapil. Je to Jiří Březík a vůbec na tom jsou autoři, se kterými jsem autorsky nespolupracovala. Třeba zrovna Ivan Korený napsal poslední písničku CDčka, která je velmi krásná a jsem moc ráda, že mi ji nabídnul. Mm-hmm. Vy za poslední dobu, musím říct, jste rozkvetla do mnoha podob. Vlastně televizní moderátorka, teď moderátorka vyhlašování Českého slavíka, píšete. Je toho hodně? Já si myslím, že to spíš, nevím, jestli jsem rozkvetla do mnoha podob, ale to jsou věci, kterým jsem se možná věnovala už trošku i předtím, ale teď se třeba trošku zviditelnili. I když psaní textů, teď jsem byla trošku lenivější nebo línější, protože na téhle desce mám jenom jeden a právě písničku, kterou bych vám ráda posléze taky zaspívala, ne teď, ale v tom druhém vstupu. Ale jinak nemyslím si, že bych dělala něco úplně nového. Já myslím, že spousta lidí je ráda, že děláte to, co děláte. A já vás poprosím právě o ukázku téhle vaší práce, o další písničku. A děkuji za povídání. Děkuju a zaspívám, ale ne z toho CDčka, to právě až v tom dalším vstupu, ale písničku, kterou mám úplně ze všech nejradši. Prosím. Doufám, že nevadí, že s hrnečkem. Měli jsme dva hrníčky, čtyři talíře, vyzdobené sluníčky, přímo od malíře, cukru na pět hromádek, čtyři knížky pohády, dva prstýnky na splátky, prázdné přihrádky. Malová si obrázky, dlaní
žádné auto v garáži, jenom pevná zem. Stávali jsme v pasáži, frontu na podnájem, chodili jsme do šárky, kupovali polárky, šetřili jsme na dárky, malé jako svět. Svoji lásku na klíčky, zamkli jsme si zavíčky, nosila jsem střevíčky 7 krásných let. Přišla léta talířku, přišlo stoupání, bylo více halíšků, méně milování. Učil si mě uhýbat, příliš často nelíbat. Já jsem chtěla kolíbat, ty jsi chtěl dobít svět. Maloval si obrázky, krásně, ale bez lásky, bez pláče a nadsázky. Krásné auto v garáži, přepichový byt, dovolené na pláži, touha mít a dobít, lůžko v bílém ampíru, všechny šaty na míru, úspěch výšky pamíru, dobře jíst a pít. V noci dlouhé čekání na něžnost a vyznání, láska není k dostání, láska musí žít. Já vím, teď mi řekneš, že se vůbec nic nezměnilo, že prostě přišlo to, co jsme si kdysi dávno vysnili. Ale to ne, tohle jsme přece nechtěli. Vždyť mi vlastně tu naši lásku den pod ní prodáváme za úspěch, za nový koberec to přecíně, za novou značku auta, za exotické diapozitivy naší báječné dovolené. Proč mi někdy nekoupíš třeba polárku? Načela se velký sál, slavné mávání, když nám v dlaních nezůstal klíč k milování. Čím jsou šaty z brokátu proti vůni akátu? Čím jsou barvy plakátů proti sněženkám? Maluji zase obrázky dlaní horkou od lásky, ať jsou radši oblásky z toho, co teď mám. Garáží, kdo chce, odnese. Ať jsme místo na pláži, v šárce nebo v lese. Ať mám zase hrníčky, vyzdobené sluníčky. Ať nás nesou koníčky, kam to dobře víš. Ať se naše prstýky nepřemění vzpomínky. Ať máš v očích plamínky, když mě políbíš. Se jmenuje Já, mám teď v ruce. A z něho se teď bude hrát. A to tak, že písnička Na co já tě mám, ke které si mimochodem paní Cagorová sama napsala text, takže... Dám sluch
co já tě mám. Když sama bloudím tramvají, kde milenci se líbají, je místo blízko mě je prázdné. Aha, tak na co já tě mám? Že zas dva cůpky mám a duha zlato křívá mě vede zpátky k nám. Zas proletím tou brankou až k lesu můžu jít a kleknu nad studánkou a ona dá mi pít. Studánko příbrná, a kde jsem já, kde tě mám, studánko stříbrná, kde jsou dětská přání má. Tak ptám se v době tání i ve dnech říjnový, kdo místo mě se sklání k té vodě tam, kdo ví. Kdo nad ní poklekává, když nemám já tam stát. A kde se jí nestává, mám, nemám, mám mě rád.
tě mám. Studán vás dříve nám, kde jsou dětská přání. Mám studán vás dříve nám. Tak tohle byla dnes naposledy paní Hana Zagorová a skupina Boom Band. Moc jim děkuju za to, že nám tady zpříjemnili tu poněkud neklidnou atmosféru dnešního rána. Děkuju pěkně, ať se vám daří v životě i v práci. A hezké ráno.